Prales je zázrak, který se děje bez našeho přičinění. Žije sám sebou a díky tomu je neskonale zajímavější, složitější a zdravější než všechny lesy v okolí. Tati, já myslela, že prales už dávno neexistuje. Ale to víš, že se ještě pár míst najde. Některé stromy tu jsou staré až 400 let, ale samotný prales je starší než lidský rod. Dříve byl prales vlastně všude, ale člověk lesy kácel a znovu osazoval a z původních evropských pralesů, které nebyly dotčeny lidskou činností, zbyly jen ostrůvky. A čím je boubínský prales tak zvláštní? Tento prales je muzeem přírodních bizarností. Široké rozestupy starých buků přecházejí v neprostupné mlází a paloučky s bílými sedmikvítky střídají pole lopuchů. A nachází se tu boubínské jezírko, což je splavovací nádrž. To je nádhera. Otrhneme si velký lopuch a dáme si ho na hlavu. Nebudeme nic strhat ani ničit. Spíše se pokusíme ponořit do fantazie a vstoupit mezi mýtické bytosti z pohádek. Prý tady působí tajemné síly a vše podléhá jinému řádu. Daleko od učesaných zákonů lidské společnosti.